Od událostí onoho jara uběhly dlouhé 3 měsíce. Přestože si oba sourozenci mysleli, že se jim vraždou Davida Wefielda uleví, tak úleva si nepřicházela a bylo zcela jisté, že přichází něco strašného. Byla hluboká noc, když se do Ben Barnettu ozval křik Megan Barnettové. Patrika tento křik, jako už tolikrát předtím, vytrhl ze spánku. Vyběhl ze své ložnice a rychle běžel k ložnici své sestry. Otevřel dveře. Megan seděla celá spocená na posteli a prudce oddechovala. Už zase? Zeptal se své sestry. Šel ke své sestře a sedl si k ní na postel. Položili ruku na rameno, ale ona ji odstrčila a zvedla se. Šla k oknu a koukala se z něj. Jsou to jen sny? Promluvil k ní Patrik. To můžeš pochopit. Je to svědomí, řekla mu Megan, která byla zády otočena k Patrikovi. Otočila se na svého bratra, který stále seděl na její posteli a koukal na ní. Takhle to nejde dál, musíme se přiznat, řekla mu. Zbláznil jsi se, zařval Patrik a vyskočil z postele. Máme si zničit životy, křičel na ní. Chceš všechno zahodit kvůli takýmu hajzlovi? Patrik běhl po pokoji a rozhazoval rukama. Vždyť se na nás podívej, co se to s námi děje, mluvila k němu Megan. Patrik ji nevnímal. Odešel z jejího pokoje. Ona šla za ním. V pokoji nebyl, tak šla do jídelny, kde ho našla. Patriku, víš zase? Zeptala se svého bratra, stejně jako on jí před pár okamžiky. To je přesně to, o čem mluvím. Tebe to ničí taky. Patrik totiž se běhl dolů kuchyně, kde popadl lahy whisky a nedal si do sklenice. Teď seděl za stolem, kouřil cigaretu a popíjel. Ne, mě ničíš ty? Proč na to prostě nemůžeš zapomenout? Zařval na ní. Já? Křičela na něj. Co pak já tě nutím, abys pořád chlastal? Když jsi naposledy přišel domů střízlivý? Pokračovala. Co je ti potom? Nejsi přece matka. Zakřičel na ní Patrik, dopil sklenici a zahodil ji přes místnost na zeď, kde se roztříštila. To nejsem. Díky. Řekla Megan a odešla. Patrik chvíli seděl jen tak za stolem, po nějaké době si vzal jinou sklenici a nalil si novou whisky. Zapálil si další cigaretu. Ráno šla Megan do kuchyně, kde našla svého bratra, jak spí za stolem a vedle něho leží vypitá lahev od whisky. Musela být chvíli sama, tak se pohybovala velmi opatrně, aby ho nezbudila. Opustila dům a odjela pryč. Chtěla být chvíli sama jen se svými myšlenkami. Musela totiž přijít na to, jak se dostala ze situace, která oba sourozence zničila. Bylo už poledne, Megan nevěděla, v kolik jsem dorazila, ale pár hodin už tu seděla. Rozhodla se, že si musí hodně věcí promyslet. Tak se vydala právě do Bostonu a posadila se na jednu z lavíček na Bunker Hill. Meganin a Patrikův otec byl nadšen z války o nezávislost a často je sem bral, když byli s Patrikem malé děti. Jak dlouho to můžeme takhle vydržet? Ptala se sama sebe v duchu. Už ani nevěděla, kdy se vyspala bez toho, že by se jí nezdálo o tom, co udělali Davidovi. Byly to strašlivé noční můry. A co Patrik? Říkala si v duchu. V květnu, zhruba 3 týdny po Davidově vraždě, Patrika povýšili do funkce hlavního prokurátora, protože jeho předchůdce odešel do důchodu. Problémem bylo, že v té samé době si Megan všimla, že lahve alkoholu se doma vyprazňují rychleji než obvykle. Udeřila proto na Patrika, jestli nechce něco říct, ale ten jen odbyl. Pár dní na to už měl jasno. Patrik dorazil domů úplně namolopilý. Když se ho zeptala, co to má znamenat, tak začal neuvěřitelně vyvádět, dokonce začal mlátit do nábytku a házet s nádobím. Od té doby se ona nic neptala, a to ani, když pro něj musela neustále jezdit do nejrůznějších barů v Bostonu. Patrik hrozně spustl a byla jen otázka času, kdy jeho pití začne ovlivňovat jeho práci, kde se mu zatím dařilo svoje pití úspěšně tajit. Jí svědomí také velice tížilo, kéž by věděla, kam Patrik ukryl ta těla. Určitě věděla, že se nenašla, protože média sice informovala o zmizení Davida Wefielda i o pozdější sebevraždě jeho otce, ale o nalezení nezdělovala nic. Starý Wakefield neunesl zmizení svého jediného potomka a 2 měsíce po jeho zmizení se střel do hlavy. Megan si vyčítala, že za jejich čin už odnesli vinu 2 nevinní lidé. I když uznala, že starý Wakefield zase tak nevinný nebyl, když kryl činy svého syna. Megan bylo jasné, že už nezáleží na tom, jestli půjdu do vězení, nebo si své životy zničí sami. Musí z Patrika dostat to, kam dal ty těla, i Davidovo auto. S tímto rozhodnutím se vydala odhodlaně domů. Když o 2 hodiny odpoledne dorazila domů, tak zjistila, že Patrik tu není. V práci být nemohl, protože měl volno. Vytušila, že Patrik bude v nějakém z těch barů, kam se ty naučil chodit. Vydala se ho tedy hledat do Bostonu. Patrik se probudil u jídelního stolu, ještě se mu točila hlava, což byl následek vypité lahve whisky. V hlavě se rozpomínal na noční rozhovor se svou sestrou. Bože, já jí řekl, že není moje matka, řekl náhle Patrik. Tak to je špatné, velice špatné, pokračoval Patrik v rozhovoru sám se sebou. Zvedl se, sebral ze stolu lahev od kořalky a hodil do koše. Šel nahoru do své koupelny. Každý měl v domě od přestavby, kterou financoval Patrik, když nastoupil na místo zástupce prokurátora svou vlastní koupelnu, aby se vzájemně neomezovali. Pustil studenou vodu a strčil hlavu pod její proud. Pak se opřel o umyvadlo a koukal na sebe do zrcadla.
Ty vypadáš, prokurátore, řekl svému odrazu v zrcadle, ale věřícně zakroutil hlavou. Uvědomil si, jak zestárl, těžko by mu teď někdo hádal 29. Se zarostlou tváří a s neupravenými vlasy teď typoval, že mu je tak 40 let. To ale vypadám, pomyslel si. Učesal si vlasy a sebral holící strojek, aby se mohl oholit. Od té události s Davidem si nechal krátké srniště, takže používal jen zastřihávač vousů. Stejně by se žiletkou spíše podřízl krk, ale se mu začaly třást ruce. Oholil se, osprchoval se a upravil se tak, aby vypadal zase trochu k světu. Oblékl se do obleku, pes si v něm připadal nejlépe. Vypadal opět na 29, i když nějaká ta vrázka se mu už v obličeji objevila. Vyběhl z domu, sedl do auta a chvíli jen tak seděl za volantem. Já jí řekl, že není moje matka. Stále si v duchu přehrával ta slova, která hodně tížila. Podíval se do zpětného zrcátka na svůj odraz. To jsi teda pěkný prokurátor, řekl a znovu zakroutil nesouhlasně hlavou. Exoci, řekl a nastartoval auto. Usoudil, že nejlepší bude jít ty výčitky svědomí někam zapít. Měl v Bosnu takový bar, kam chodil častěji než do jiných. Dost často se mu tam povedlo zbalit nějakou ženu. To byl teď jeho hlavní koníček, alkohol a ženský, o které při svém vzhledu a postavení neměl nikdy nouzi. Zhruba po 2 hodinách, projížděl se totiž ještě po městě, zapadl na své oblíbené místo do Salivanova baru na Canal Street. Jelikož sem chodili i lidé z vyšší společnosti, nebyl to tak nápadný. Díky místu prokurátora se totiž dostávalo často do médií, takže ho lidé hodně poznávali. Někdy mu to dokonce bylo až nepříjemné. Sedl si na své místo a objednal si tradiční sklenici bourbonu. Venku už se zpívalo a Patrik pil už 5. skleničku. Seděl tam na svém místě a přemýšlel. Přemýšlel o tom, jak mu sestra řekla, že by se měli přiznat. Nevěděl, jestli tolik pije, protože má výčitky ohledně vraždy Wakefielda, nebo ze strachu před tím, že jeho sestra je půjde udat na policii. Alkohol zamlžil jeho mozek a už si ani nepamatoval, proč vlastně začal žít dvojí život. Přezem byl takový, jaký má být člověk, jeho postavení a mimo zaměstnání popíjel a balil ženské. A že jich bylo. Došlo mu, že všechny ženy, které se na něj lepily, stejně chtěly jeho peníze a že to byly chvíkové úlety bez citů. Měl bych si najít už normální vztah, řekl nahlas směrem ke sklenici bourbonu, na kterou se pořád díval. Vlastně taková žádání, řekl se zabítavým tónem v hlase znovu té sklenici. V hlavě se mu pořád okolo točily události posledních měsíců. Jak vražda Davida, tak smrt Karla, jeho úlety pod vlivem alkoholu i jeho úspěch v podobě povýšení na ten nejvyšší post. Co pak to může všechno zahodit? Ptal se sám sebe. A co média a lidi? Vždyť ty by nás protáhli všelijakou špínou, kdyby se zjistilo, že jejich prokurátor je vrah. A co Megan? Proč pořád chce, aby jsme se přiznali? Co pak si neuvědomuje, že by protáhli vším možným i nemožným? Možná by dokonce bulváru propírali i smrt našich rodičů. To bych neunesl. Pokračoval v otázkách, které ho tolik trápily. Z jeho přemýšlení ho vytrhl hlas Megan. Tak to je pěkný. Pán si tu chlastá a já ho hledám po celém městě. Spustila na něj, ale věděla, že lidé ho znají, tak stěšila hlas jen do té míry, aby vnímal. Patrik se na ní podíval. No a mám přece volno. Megan si sedla ke stolu proti němu. Patrik se na ní díval a najednou začal brečet. Megan, promiň, že jsem ti řekl, že nejsi naše máma. Už se stalo, ale tentokrát si to alespoň pamatuješ. Co? Už jsem ti to někdy řekl? Právě ve chvíli, kdy mu chtěla odpovědět, taky vyrušil číšník s otázkou, jestli si něco dá. Megan ho odmítla a zaplatila za Patrika. Ano, už jsi mi to párkrát řekl, takže už jsem si na to tak nějak zvykla. Pojď, pojedeme domů, odvezu tě, auto si vezmeš někdy jindy. Řekla mu těšitelským hlasem. Mladý muž souhlasil, dopil skleničku a oba se zvedli k odchodu. Patrik měl trochu problémy s chůzí, ale k autu došel. Celou cestu domů oba promlčeli. Domů sourozenci dorazili až za tmy. Patrik se dal trochu dohromady, ale přesto mu Megan raději pomohla z vozu. Odvedla Patrika do jeho pokoje a uložila ho. Sama šla do kuchyně. Sedla si za stůl a přemýšlela o tom, jak Patrika přesvědčit, aby se šli udat, nebo aby alespoň řekl, co udělal s těmi těly. Z přemýšlení ale vytrhl Patriku v příchodu do kuchyně. Podívala se na něj. Vypadal dost naštvaně. Patriku, musíme si promluvit, řekla mu opatrně. Ale já o ničem mluvit nechci. Nech mě být na pokoji, řekl Patrik a vzal si lahvi whisky. Patriku, nedělej to, to není řešení, vykřikla Megan a vstala od stolu. Doběhla k odcházejícímu Patrikovi a snažila se mu vytrhnout lahev z ruky. Povídám, nech mě bejt, bránil se Patrik. Chvíli se o lahev přetahovali, Megan na ně pořád křičela, že tím nic nevyřeší a aby toho nechal. Megan se povedlo svému bratrovi lahev vytrhnout, ten se ale ohnal pěstí a uvodil Megan do obličeje. Megan zavrávala a upustila na zem lahev, která se rozbila na 1000 kusů. Začala padat. Bohužel dopadla tak nešťastně, že hlavu narazila do rohu komody, která stála na chodbě, a dopadla na zem bezvědomí. Patrik si i hned uvědomil, co udělal, a probral se sopleckého paru.
Sehnul se ke své sestře a změřil jí puls. Hledal ho na krku i na rukách, dokonce přiložil ucho k jejímu hrudníku, ale nenašel ho. Jeho sestra, kterou tak miloval, byla po smrti. A on se stal vrahem. Znova. Až teď, bohužel pozdě, došlo Patrikovi, kam až došlo to, že nechal před lety Davida Wakefielda, aby mu prošel jeho čin. Ptal se sám sebe, jak je možné, že jedno rozhodnutí může mít až po letech tak fatální následky. Ptal se sám sebe, jak je možné, že následky jsou tak kruté. Teď ho začala trápit ta nejstrašnější dvě slova, která mohou člověka v životě pronásledovat. Co kdyby? Opakoval se neustále v mysli. Věděl přesně, co musí udělat. Šel do kuchyně a z lékárny vzal několik nějakých varfarinů, co tam ještě zbyly, a vpíchl si je všechny do nohy, tak jako to dělal, když jí měl zlomenou. Došel do pokoje, vzal papír a pero a začal psát. Když dopsal vše, co měl na srdci, tak vzal ze zásuvky svého stolu břitvu, kterou zabili Davida. Nikdy totiž nevyhodil. Složil úhledně dopis a zastřičil si ho do náprstní kapsy svého saka. Upravil si oblek a srovnal kravatu. Sešel dolů do sklepa a sedl si na jednu z židlí, které tu měli uschované. Byla to přesně ta židle, na které tenkrát nechali vykrvácet Davida Wakefielda. Natáhl nejdříve pravou ruku a prořízl si, co největší silou, kterou dokázal vyvinout, zápěstí. Břitva musela zajet opravdu hluboko, opět cítil, jak ztratil cit v prstech. Z rány se okamžitě začala ohromným proudem valit krev. S ohromnou námahou, protože prsty na pravé ruce ho jaksi nechtěli poslouchat, udělal to též i na levé ruce. Pak svěsil obě ruce k zemi, upustil břitvu a čekal. Teď se mu konečně ulevilo. Těšil se, že se shledá se svou sestrou. Po pár minutách začal cítit docela příjemnou únavu. Po další chvíli ho únava přemohla a on usnul. Protože se Patrik neukázal v kanceláři hlavního prokurátora už 3 dny, telefony nebral a ani se nějak neomluvil, byla vyslána do jeho domu policie. Jelikož dům byl zamčený a na zvonění zvonku nikdo nereagoval, tak policisté museli vyrazit hlavní vchodové dveře. Kousek od nich ležela Megan Barnettová s rozbitou hlavou. Všude okolo ní byly rozházené střípky skla. Po chvíli hledání nalezli policisté i tělo hlavního prokurátora Patrika Barnetta. Seděl ve sklepě na židli se skloněnou hlavou. V ruce mu visely bezvládně podél těla a pod nimi byly ohromné kaluže krve. V jedné z kaluží ležela břitva. Vrchní policejní komisář na tiskové konferenci, jednalo se totiž o velice závažnou událost, která vzbudila pozornost všech médií, prohlásil, že to vypadá, že došlo k zápasu, při kterém došlo k usmrcení Megan Barnettové, a poté hlavní prokurátor, dr. Patrick Barnett, spáchal se ve vraždu podřezáním žil. O dopisu na rozloučenou, který samozřejmě policisté našli, nebylo médiím nic sděleno. Po tiskové konferenci se vrchní komisař bostonského policejního okrsku vrátil zpět do své kanceláře. Sedl si za svůj pracovní stůl a sáhl do zásuvky. Ze zásuvky vytáhli z papíru a začal ho, jako už mnohokrát předtím, číst. Na listu papíru stálo toto. Já, doktor Patrick Barnett, vrchní prokurátor města Boston, píši tyto řádky proto, aby o mém činu, který se právě hodlám provést, nevznikly žádné pochybnosti. Tyto řádky poslouží také jako objasnění velice závažných okolností, které mě dovedly až k mému rozhodnutí, dobrovolně a zcela bez nátlaku ukončit svůj život. Jsou tomu 2 roky, co se ke mně dostal případ znásilnění Audrey Thompsonové. Já měl tehdy jen udělat výtah ze spisu a přijal ho nadřízeným. A jelikož ve spisu figurovala podezření na syna soudce Wakefielda, Davida, tak jsem se snažil o případu zjistit více. Bohužel mi bylo samotným soudcem Wakefieldem zakázáno se v záležitosti dále angažovat a bylo mi doporučeno, abych spis skartoval a mlčel, jinakže přijdu o místo koncipienta. Jelikož jsem začínal svou kariéru, tak jsem soudce poslechl. Po zmizení Audrey Thompsonové případ zapadl a já začal dělat svou kariéru. Sice jsem svým rychlým kariérním postupem z toho, že jsem kryl Davida Wakefielda, profitoval, ale tím pro mě nebylo nic snadnější se vypořádat s tím, že došlo k bezpráví. Když David Wakefield omámil a znásilnil mou sestru Megan, ucítil jsem, že mám příležitost se pomstít a ulevit tak svému svědomí. Ano. Davida Wakefielda jsem zabil já. Má sestra s činem neměla nic společného a ani ničem nevěděla. Jeho automobil spolu s jeho tělem a tělem jistého Karla Trustona naleznete pod mulem číslo 19 v bostonském přístavu. Nikomu nepřišlo divné, že jsem bojkotoval všechny pokusy o prohledávání oblasti právě okolo bostonských doků. Byl jsem ale hlavním prokurátorem, tak se nikdo nic neptal. Soudce Wakefielda je mi líto. Tím, že spáchal sebevraždu, přidal další tíhu svědomí na má ramena. Bylo to jako kdybych spouštěl zbraně stiskl já. Mrzí mě, že jsem v opilecké hádce nechtěně uhodil svou sestru Megan jen proto,
že mi sebrala láhev kořálky. Pravda je ta, že jsem ji zabil. Nemohu žít s vědomím, že jsem ublížil tolika lidem a už vůbec ne s vědomím, že jsem zabil svou vlastní mladší sestru. Brzo se s nimi shledám a doufám, že mi odpustí. Těším se na svou malou sestřičku. Prosím, vy, kdo tento dopis najdete, zaneste ho příslušným úřadům, ať pravda o mě vyjde najevo. Snad tento dopis poslouží jako úleva pro duši Audrey Thompsonové, na které jsem spáchal takovou křivdu. Snad potom najde klid. Musím se vyspovídat u Božího soudu. S Bohem, přátelé, kolegové, i vy všichni, kteří jste mě znali. A pamatujte, pomsta není řešením. A kdo se vydá jí cestou, musí vykopat hrob i pro sebe, protože zničí jak oběť, tak sám sebe. Vrchní státní zástupce, doktor Patrick Barnett. Komisař dopis dočetl a složil ho. Ne, doktore, promiňte, ale tohle se nikdy nesmí dostat ven, řekl komisař s pohledem k nebi. Roztrhal dopis a vyhodil je do koše.